Krásný dobrý den, vážení diváci. Přiblížily se nám volby do akademického senátu a se mnou ve studiu sedí dva studentští kandidáti, horcí favorité letošního klání. Pan David Svoboda, současný senátor. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A po mé levici, absolutní politický nováček, pan Ondřej Michal. Těší mě. Jsem moc rád, že jsem zde. Ano, souhlasím. Jste rozumný člověk. Ano, snad bych jen doplnil, že já jsem tu mnohem raději. Aha, tak to o tom rozumné člověku zase beru zpátky. Každému je totiž jasné, že já jsem tu mnohem raději. Já jsem tu rád jako vy plus tři. Já jsem tu rád jako vy krát tři. A násobení má přednost. A pak se přidá ta moje trojka. Pánové, prosím vás, zanechte sváru. Soustředíme se na debatu. On si začal. První otázka míří na současného pana senátora. Pane senátore, co se vám podařilo prosadit během vašeho působení? Co jste učinil pro blaho studentstva? No, to by mě taky zajímalo. Tak věcí byla určitě spousta, možná i hromada. Určitě ale nepřeberné množství. Určitě se shodneme na tom, a o shodu neboli konsenzus nám jde především, že to bylo za předpokladu kvantitativního pohledu na věc, neboť ten pokládám za nejlepší pohled na věc, že bylo zavedeno nepřeberné množství závažností, ať už méně, či více závažných. Mohl byste uvést nějaký příklad? Samozřejmě mohl. Možná hromady i spousty. Prosím, jmenujte. Tak u příkladu zrušení indexů, to už si možná ani mladší studenti nepamatují, ale nahánění učitelů a čekání na zápis zápočtu a známek do indexů trvalo i hodiny. Hodiny. Pane Michalu, chcete nějak reagovat? Ano. Hodiny. Samostatný zápis trval 2 minuty. No to právě ne. Já si třeba pamatuji, že jsme na pana profesora čekali 2 hodiny a pak se nám zápočtu ani nedostalo. Proč? No, z 2 prostých důvodů. Pan profesor nebyl přítomen a zápočtu z matematiky se mi celkově ani nedostalo. Pane Michalku, za předpokladu. Michal. A Michal, i ten. Za předpokladu, že 80 studentů absolvuje zápis u zápočtu, který trvá 2 minuty, jak jste již řekl, tak je to nějakých 160 minut. Je to tak. Pakliže absolvují i zkoušku, tak to je nějakých 320 minut. To pro kolegy neznalé matematiky, že pane Michalík, dělá nějaký 5,5 hodiny. Tudíž se ušetřil čas jak pro studenty, tak pro kantory. No to možná ano, ale z našich zkušeností víme, že zápočet nezíská celé studentstvo, ale tak půlka. Navíc zkoušku splní půlka té půlky. Což je pro kolegy neznalé matematiky, že pane Svoboda, 30 minut. Ale dobrá. Souhlasím s tím, že se ušetřil nějaký čas. Ale vyprosil bych si tu napubřelost a samolibost. Pan senátor senátu hraje na velkého dobrotince a vládce času, ale jeho konání má čistě sobecký základ. Od začátku následoval svůj vlastní prospěch. Máte pro tato obvinění nějaký důkaz? Přirozeně. Mám fotografii zde kolegova indexu z doprváku, kdy ještě v indexi fungovaly. Vidíte? Prázdno. Pane Michal, vždyť tam nic nemáte. Ano, říkám přesně tak. Prázdno. Ne, myslím, to vážně. Máte prázdnou obrazovku. Aha. Tak poprosím režii. A zde, vidíte, už to už je ta fotografie. Prázdný index. Nemění ani nadepsaný. Ani jméno nedokázal vyplnit. Kdyby se na tady to posléze přišlo, neprošel by do dalšího ročníku. Pane Svoboda, chcete reagovat? Následoval jste skutečně pouze svůj vlastní prospěch? Samozřejmě, že ne. Rád bych varoval diváky, že slova zde přítomného pana Michálka... Michala. Ano, jeho slova také. Že musíme brát s lehčí rezervou, pane moderátore. Má totiž sklony k lehčím přehánění. Což má nepochybně základy v jeho oblibě konspiračních teorií. O čem to mluvíte? Já nemám oblibu v konspiračních teoriích. Ku příkladu, že věříte, že v akademickém senátu jezdíme na semináře do exotiky, zaléváme květiny šampaňským, anebo vyvoláváme duchy merkantilistů. To vůbec není pravda. Nad tím vyvoláváním duchů bych se možná pozastavil, na to možná něco bude, ale jinak to jsou ptákoviny. Ale no tak, pánové, zde nejsme v prezidentské debatě. Rád bych, kdybychom se zdrželi vulgarismu a jiných excesů urážlivé povahy.
Vraťme slovo panu Svobodovi. Následoval jste vlastní prospěch při zrušení indexu nebo ne? Rozhodně ne. Spoustu studentů mi děkovalo. Například, ku příkladu, pan Šíp, paní Hlubasová, nebo snad pan Hnida. A teď jste mi nahrál na smečku, že s těmito případy jsem detailně seznámen. Například pan Šíp, zde můžete vidět jeho index. Tak to vypadal index paní Hlubasové a tak to vypadal index pana Hnědy. Pane Michal, opět tam nic nemáte. Přesně tak, protože pan Hněda ho prochlastal. V Bitvím baru, tehdy ještě v Dandy baru, nechal svůj index jako zástavu oproti účtu na 36 piv, 117 jägerbomb, 4 míčky od fotbálku, balíček karet, nohu od stolu, kliku od skladu a stroj na vyrábění popcornu. Tehdy jsem tam byl. Ano, to si také pamatuji. Do dneška tam ten jeho index mají s neproplaceným účtem, nemluvě o neukojitelné chuti popcornu, kterou tam dodnes všichni trpí. Amen. Abych téma uzavřel a reagoval zde na slova zde přítomného pana Michálka. Michal. Ano, i toho. Tak bych dodal, že s tímto jsem do kampaně šel, chtěl jsem zrušit indexy. Jednoznačně to prospělo pedagogům, tak i studentům, kteří ušetřili spoustu svého volného času. Na tom se asi shodneme, pan Michálku. Prostě jsem následoval svou politiku, na jejímž základě jsem byl zvolen. Jo, tak politika! Pamatuje si ještě ctihodný pan senátor, že nám slíbil rychlovárnou konvici? Si pamatuju. Ano, tam se vyskytla menší lapálie, a to konkrétně, že si univerzitní knihovna nechtěla vzít na starosti riziko s ohříváním vody spojené. Počkat, to je jako fakt. Jo. To je seriózní odůvodnění. Když už to tady pan senátor načal, jak vyhodnotíte ty jeho 3 roky v senátorském křesle? Naprosté fiasko. Hazardování s penězi daňových poplatníků, dávání šanc vzdělanosti studentů, národní tragédie... Pardon, vy to čtete? Ne, to jsou jenom poznámky. To je normální uznávaná politická praxe. Jak říkám, národní tragédie, kataklizmatická tragédie, politická kalamita, železné neštěstí, pohroma, výšky Pamíru, nepřízeň osudu, boží trest, morová rána, Armagedon, pátý jezdec apokalypsy. Domluvil jste? Ne, ono je to ještě na druhé straně. Oheň na střeše, voda ve sklepě, voda na plicích, sůl v cukřence, bez ruky dirigentem, komunista ekonomem, mudla bystrozorem, bída slova, bída prázdno, nuda z Brna, šeť. Máte nějaké věcné argumenty k podpoře vašeho stanoviska? Kterého konkrétně? Všech, které jste právě jmenoval. Mm-hmm. Ano, samozřejmě, ke všem. A sice? No, to snad ani není potřeba tady vysvětlovat. Rozumnému člověku netřeba vysvětlovat. Aha. Tedy ano, jistě. Pane senátore, chcete reagovat? A na co? Na snůšku urážek? To je jenom konstruktivní kritika. Co je na tom konstruktivního, pane kolego? Zabořte prst do vašeho scénáře a... Poznámky? To jsou poznámky. Ano, zabořte prst do vašich poznámek a ukažte mi v tom scénáři, kde máte konstruktivní kritiku. Proč bych se tady měl opakovat? Já nemůžu za neadekvátnost svého protikandidáta. Diváci a voliči naštěstí nejsou tak hloupí a vědí, že pravda je na mé straně. A jestli kolega nestíhal proud mé dobře míněné konstruktivní kritiky, tak ať si přesedne, když si sedí na vedení. Nyní se podíváme na průzkum veřejného mínění. Jaká panuje nálada mezi studenty? Na grafu můžeme vidět preference kandidátů do Senátu. Favority z řad studentstva jsou zde přítomní Ondřej Michal ze strany JU a David Svoboda ze strany HELE, který mají každý po 1%. 12% dotázaných nevědělo, že se do Senátu volí. 71% dotázaných nevědělo, že fakulta vůbec nějaký Senát má. A 15% získaných odpovědí nemůžeme kvůli GDPR publikovat. Následuje reportáž zpravodajky Lucie Sedlákové. Blíží se nám volby do akademického senátu. V nich si zvolíme své zástupce, aby hájili zájmy studentů. Z 12 celkových křesel totiž připadají právě 4 na zástupce z řad studujících. Letos se jedná o zvláště pikantní ročník, neboť se na jaře následujícího roku bude volit děkan fakulty.
Se štábem jsme proto vyrazili do ulic optat se, koho studenti plánují volit. Budete volit v následujících volbách do akademického senátu? A jestli ano, koho? Koukali jsme na to. Asi Ondřího, potom Davida Svobodu a pana inženýra Moše, že? Já souhlasím. Rozhodně jo. A rozhodně buď Ondřího, anebo Davida. Halo, teď na to koukám a přemýšlím, tyjo, asi Davida Svobodu a Ondřího a možná i pana Moše. Určitě Ondřího. Jde to z mého srdce. No já určitě půjdu k volbám, to je strašně důležitý tady na akademickém senátu a budu volit Davida Svobodu, protože je velmi dobrý senátor. Čau, já budu volit rozhodně Ondřího. Pane Svoboda, proč si myslíte, že jste právě vy dva favority těchto voleb? Tak já bych se nestotožňoval s pojmem favorit, spíšem jsem takový superpa nebo kodiak. Tady zde kolega je spíš takový favorit, konkrétně 780. Ale tady jinak proč vedu v preferencích mezi voliči, to je snad nadmíru jasné a to je proto, že dobře reprezentuji. Veškeré své sliby jsem také splnil. Proto si přeji mou linii prodloužit. Dokonce jsem i zaslechl, že několik mých voličů má můj portrét doma. Jako vy svého idola, že? Co prosím? No konkrétně to i to. To je Photoshop. To není Photoshop. Tady to jsem našel na vaší facebookové stránce. Jsem pouze fanoušek Edwarda Cowena. Nemenuje se náhodou Sacha Baron Cohen? Edward nebo František, co na tom záleží? Vraťme se k debatě. Pane Michal, proč si myslíte, že se současným senátorem stojíte na předních příčkách volebních prognóz? Tak, já bych se vrátil ještě k tomu úvodu, a sice co se týče toho favorita, tady kolega je totiž ještě natvrdlejší, než jsme se domnívali, zde totiž nešlo o nějaké přirovnání s automobilovým průmyslem, ale s cyklistickým. A já se s pojmem favorit naprosto to ztotožňuji. Zatímco kolega zde, to je taková ta skládačka, kterou když nikam jedete, tak ani nezamykáte. Každopádně zpět k meritu věci a sice volebních prognóz. Zde je samozřejmě vidět, že jsem favoritem těchto voleb a má to základ v tom, že po třech letech strastí, útrap a chaosu studenti zatoužili po hřejivém a uspokojivém pocitu bezpečí a prosperity. Proto voliči chtějí změnu a já jsem ta změna. Horšíme. Nyní se podíváme do terénu a sice za zpravodajkou Lucí Sedlákovou, která je přímo teď na budově H u volebních uren. Lucie, slyšíme se? Ano, slyšíme, každopádně já jsem Zuzana, ale i tak přeji dobré odpoledne. Lucie, prozraď nám, tvoří se u zástupy voličů úren? Není tomu tak, každopádně já jsem Zuzana, fronty u úren se prozatím netvoří, důvod není znám. Moje domněnka je všem taková, že voliči přijdou až s urnami, které tady prozatím nejsou. Ty bývají instalovány až v den voleb. Děkujeme, Lucie. Přeji hezký zbytek dne. Já jsem... No to je fuk. Hezký den i vám. Tak, to byla reportérka Lucie přímo z terénu. Pane Michal, jak si vysvětlujete, že se studentstvo ještě neshromažďuje a dychtivě nevyhlíží urny? Tak situace je samozřejmě tristní. A ještě samozřejmější je, že za tuto vzniklou situaci může naprostá neschopnost a až zaslepené odhodlání protěžovat regresy institutu pramenící kolega Svoboda promine od zde přítomného kolegy Svobody. Tak tomu skutečně není. Ano, když jsme byli mladí, urny se jsme s mladickou netrpělivostí vyhlíželi, ale dnešní studenti jsou jinde. Musí čelit jiným neduhům, pane kolego. Pane kolego, v dnešní doby musí chodit stát fronty, třeba na obědy, nebo snad čekat na výtahovou dopravu. Musí pít kávu z nekvalitního kávovaru. A to jsme zdědili, pane kolego, po minulé vládě. To je zajímavé, pane kolego, že jste s tím po celé 3 roky nic neudělal. Jak jsem řekl, tyto podmínky jsme zdědili po minulé vládě a snažíme se je nějak ohleduplně krotit. Spíše mi připomínáte krotitele, kterému zelví tlamy koukají jenom nohy. Ty problémy vás dostaly do naprosté totální nečinnosti.
A přitom se jednoduchá řešení přímo nabízejí. Dlouhé fronty v jídelnách, přistavíme jídelnu. Nekvalitní káva, starý strouhnivělý automat vyhodíme dveřmi a nový kvalitní se vrátí oknem. Vytížená výtahová doprava. Za prvé, pokutovat ty, kteří jezdí jenom do třetího patra, protože to je nehoráznost, do nebe volající nehoráznost. A za druhé, eskalátory místo schodiště. Poslední reakce, pane senátore? Snad jen, že tady pan kolegovi hrozně smrdí nohy. To budu zřejmě, jo. Nyní je na řadě část pořadu zvaná odpověď na položenou otázku. Pro diváky, kteří si náš pořad dnes pustili poprvé a zřejmě i naposledy, vysvětlím princip. Oponent položí otázku, na kterou musí jeho protějšek odpovědět. Role se po zodpovězení mění. Chápeme pravidla? No, pravidla jsou všem jasná. Tak, pane Michal, máte první otázku. Děkuji za slovo. Má otázka se bude skládat ze tří podotázek. Za prvé. Je pravda, že jste se přičinil o oplocení čtenářského paloučku v šertu Lvudu u budovy G? Za druhé, proč jste tak učinil? A za třetí, není náhoda, že váš strýček Izzy Chamechame Jediáš má živnost na oplocování travnatých paloučků a za tuto zakázku, kterou získal bez výběrového řízení, inkasoval 500 korun za 1 metr pletiva, které bylo vyrobené z nějakého balzamovaného dřeva? Pane kolego, odpověď na vaši první otázku zní ne, na vaši druhou otázku zní ne, na třetí otázku žádného strýčka s takovýmto jménem nemám a přijde mi velmi hloupé, že zde zmiňujete můj židovský původ, kterým asi chcete odradit antisemitské voliče. A za čtvrté, což byla ta částka 500 korun, ta také nesouhlasí, vyinkasovali jsme o 2 nuly více. Když tedy zamlčujete svého strýce, kdo je na této fotografii? Chcete popřít, že tato fotografie zdobí váš ložní stoleček? Ano, zdobí. Pane Svoboda, máte vy nějakou otázku na svého oponenta? Já bych se rád zeptal asi více do otázkami, stejně jak to učinil můj ctěný kolega. A to je, nevyinkasoval jste nějaké peníze náhodou během 3 let mého působení v Senátu? Za stipendia, pane kolego? Má druhá otázka. Nechcete náhodou v bližších letech, konkrétně za 6 měsíců, kandidovat na děkana, který volí mimochodem akademický senát, do kterého určitou náhodou kandidujete vy sám? Já bych rád poděkoval za stipendia, pane Svoboda. Koupil jsem si pár her na PlayStation. Ano. Tak, abych zodpověděl otázky, které byly na mě namířené, tak za prvé, ano, dostalo se mi stipendia, neboť jsem splnil veškeré podmínky získání tohoto stipendia. Takže moment, nepopíráte, že jste inkasoval částku díky panu Svobodovi? To nebylo díky panu Svobodovi. Bylo vyhlášené stipendium, jakmile máte určitý průměr, získáte stipendium. Takže pane, chcete říct, že jste šprt? Odmítám. Dobrý. Ale pane kolego, já jen bych chtěl dodat, do té doby... A snad abych na druhou otázku odpověděl, ale... Tak, jaká byla druhá pane kolego, do té doby třeťáci neměli nárok na stipendia. To se dělo až za mé vlády. Vlády? Ano. Jak zněla druhá otázka, se táži? Druhá otázka zněla, pakliže chcete kandidovat... A už vím, nemusíte blackoutat, už vím. Ano. A mohl byste to nějak rozvést? Ano, je to pravda. Tudíž nepopíráte, že budete nepochybně ve střetu zájmu během příštích 6 měsíců? Je to střet zájmu, ale každý o něm ví, takže je to v pořádku. Tak. A v závěrečné části bych se rád zeptal, pane Michale, s jakým programem kandidujete do fakultního senátu? Čím budete lákat studenty, co přislíbíte voličům za jejich hlasy? Tak to znáte. Zvýšení platu, snížení daní, zvýšení minimálky, jízden zdarma, sleva na exekuce, 4., 5., 6., 7. operátor.
polobence s balkonem a výhledem na moře. Klasika, klasika, však to známe. Každopádně já bych nechtěl, aby mě voliči a studentstvo volilo pro to, co jim slíbím. Chci, aby mě volili pro to, jakým jsem férový, úplatný, a však férově úplatný. Budu brát od každého, jak chuďase, tak uháče. A nezní to spíše jako populismus, pane kolego? Proč populismus, když budu plnit přání svých voličů? Co když budou chtít studenti zrušit zkoušku z matematiky či statistiky? Tak zrušíme zkoušku z matematiky či statistiky, klidně s bobou. Pokračujte. A když budou chtít zavést hodiny odpoledního odpočinku, ohodnocené třeba 6 kredity? Založíme hodiny odpočinku, klidně i se 7 kredity. Jo a jak? No maně, prosadíme to. Znáte to. Bouchnu do kladívkem, řeknu, ať se tak stane, a tak se stane. Ale to se nejdříve musí prosadit, pane kolego. A kde vidíte problém? Vidím problém v tom, že váš hlas je pouze 1/12, tudíž jak chcete přesvědčit zbylé senátory, aby hlasovali pro tento nešikovný krok. Já chápu, že kolega tápe, taky to bylo vidět na jeho kariéře. Ovšem, já vám tady nebudu přeci prozrazovat svoje strategii, aby ji pak případně mohl použít a přejmenovat na vlastní. Kolega chce akorát zamluvit, že to nejde. Všechno jde, když se chce. Jak? Konkretizujte. Líná huba, holé neštěstí. Víte, že to nejde, pane kolego. Pouze se snažíte získat body. Buď to půjde po dobrém, nebo po zlém. Ani po zlém to nepůjde. Nemoc přijíždí na koni a odchází pěšky. Co? Teda, chtěl jsem říct, častá krupěj kámen proráží. Bíka neporojíš, i kdybys 10x chtěl. Bíka? Jakého bíka? Proč se táháte telefon? Tak bohužel nám vypršel čas a proto se budeme muset rozloučit. Ještě předtím ale necháme minutu pro závěrečné promluvy obou kandidátů. Pane senátore, můžete začít a po skončení časomíry poprosím pana Michala. Časy jsou zlé, ale já vás z nich dostanu. Volte svobodu. Svoboda v senátu znamená základ všeho bytí. Neposlouchejte sliby a lákadla ostatních. Nikdo vám nedokáže splnit to, co já vám můžu slíbit. Jsem úplatný, lehce ovlivnitelný a názorově flexibilní. Volte svobodu. Číslo 1. Jsem jeden z vás. Jsem pro úplatky a klientelismus. Ale nejen pro hodných 5 000. Když korupci, korupci pro každého. Korupci i pro nemajetné. Nejsem politický dinosaurus. Jsem koště. Nové koště, co dobře mete. Jsem kouzelné sluchátko, kterému stačí zašeptat vaše přání a já uvedu kolo do pohybu. Volte mě. Společně dokážeme víc. Konkrétně všechno. A tímto se s vámi loučím. Počkejte si na scénku po titulkách, jako v marvelovských filmech. A vám děkuji a u dalšího dílu na viděnou. Velmi ctí. Teda částečně. Takhle by to bylo asi dobrý. A Jakuba nechám vzadu. A co ty černý tam vzadu? Vystrkuješ na nás vzadu. Víc kapučí, no, než by dva. Dámy a pánové. Kluci a holky každého věku. Doufám, že bylo zřejmé, že jsme se v této scénce trošičku zapřeháněli. Lehce. A rádi bychom to teďka uvedli na pravou míru. A sice. Hlavní myšlenka tohoto videa není, abyste nás volili, i když... by to bylo fajn, když už jsme na té kandidátce. Ty ne? Hlavní zpráva tohoto videa mělo být spíš, aby jsme vám osvětlili situaci, která je na každé fakultě naší krásné univerzity. A sice, že máme senát. A senát to je vlastně otevřená cesta plná příležitostí, kde se můžou i studenti zapojit, jakým směrem by se měla fakulta odebírat, případně prosazdit nějaké změny. Lobby a korupce. Já bych tu korupci asi nezmiňoval, ale lobby, to je určitě... Lobbying je zdravá věc. Lobbying je zdravá a... Když jsou určitě... lobbyste na obou stranách. Protože pak dostanete věcné argumenty. Každopádně! Mimochodem, volíte 4 studenty z 12 celkových zástupců. Mimochodem, letos volíme děkana, což je velmi důležitý krok pro fakultu a nebuďte lhostejní ke své Nebuďte lhostejní ke své budoucnosti. Ondřej, rád bych doplnil něco. Ano, rád bych doplnil, že jsme měli teďka sněm
dalo by se říci s ním, s naším debatním klubem, protože Technická univerzita má debatní klub. Má dokonce i filmový klub. A setkali jsme se tam s tím zaměstnancem naší krásné univerzity a ten nám říkal, že by dal nevím co za to, aby měl takovou příležitost, jako máme právě my, a sice podílet se na vývoji a směru své fakulty. Oni takovouhle možnost neměli, my máme, tak co kdyby jsme tady něco udělali. Let's make America great again. Přesně tak. A kdo bude volit mě, tak tomu koupím to včený. Ne, tady to není kupování hlasu. Není. Ne. Jseš si vědom, že kdyby tě volilo 100 lidí, tak musíš kupovat 100 piv. Což je jeden sud 50 litrů. Koupím sud. Dobrá. Tak jo. Dobrý režie. Ale tohle už bylo jako mrt. Prostě. Jezdíte na samý STBáky, takovýhle dvě košťata, dřív to bývá seriózní pořád normálně. Děti se mi smějou, když přijdu domů na tohle, fakt s***.